Čau lidi, vítám vás u mého dalšího videa. A tohle video bude krátký sestřih ze Cinetub, které se konalo 28. září v Hradci Králové. A já už teda ale nebudu prodlužovat a můžeme se pustit na video. Ahoj a všichni zdravím Hradec. Jsem hrozně rád, že jsme se tu zase sešli.